Diváci si Dakar užívají maximálně, ale vždy si musí najít dobré místo, odkud dobře vidí, odkud dobře točí a hlavně, kde nepráší. Podívejte se na to. Ačkoliv je v tomto ročníku diváků utrati spíše poskromnu, neubírá to na adrenalinovém zážitku a je znát, že si lidé závod o to více užívají. Slunce pálí a my se vydáváme prozkoumat místní centrum města. V noci je zde v Saúdské Arábii kolem 10 stupňů Celsia. Přes den dosahují teploty až ke 30 stupňům, což je poměrně nebezpečné pro nás, pro ty, kteří jsme si doma zapomenuli opalovací krém. No a když ten opalovací krém nemáme, musíme ho koupit. No a my jsme si všimli, že tady je poměrně velký shluk nejrůznějších obchůdků, tak já se pokusím jeden opalovací krém sehnat, abych zachránil svou bledou kůži. Jdeme na to. Navštívili jsme místní ovoce a zeleninu a tahle prodejna vypadá opravdu skvěle. Samá barva a hlavně čerstvé, nádherné kousky ovoce a zeleniny. Hned bych se do všeho zakousal. V tomhle obchodě zřejmě opalovací krém asi nekoupíme, ale kdybychom chtěli nějakou objímku nebo matici, to jo. Navštívili jsme asi 8 obchodů a nikdy jsme neviděli ani jeden opalovací krém, ale dostali jsme jednu krásnou datli, kterou si teď s chutí dám. V minulých dílech Dakaru za Opanou jste se dozvěděli, že zde v Saúdské Arábii na Dakaru jsou zakázány veškeré drony. No a protože my pro vás chceme jen ty nejlepší záběry i z ptačí perspektivy, tak jsme se rozhodli, že se pokusíme tady v Saúdské Arábii sehnat létající koberec. We need a flying carpet. I show you. We need a flying carpet. You know it? The flying carpet. I show you. It's possible going here? Aladdin. Aladdin. Flying carpet. Fire. Yes or no? We need flying carpet. The flying carpet. Why? Létající koberec jsme samozřejmě nesehnali, ale místní prodejce jsme alespoň pobavili a ukázali jim, kudy vlastně trasa Dakaru 2020 vede. My pokračujeme dál směr následující bivak. Cesta se začíná ubírat více do vnitrozemí a krajina, která nám ubíhá před očima, je opravdu dechberoucí. U cesty jsme objevili místního podnikatele. Něco prodává, má to pod plachtou a pod kameny. Tak jdeme zjistit, cože vlastně tento muž u cesty, kde téměř nikdo nejezdí, prodává. To jsou úly. Stačilo se podívat z druhé strany a tohle zařízení vypadá jako úl. A když se podíváme dovnitř, jsou zde včely, které zřejmě jsou asi ještě ve spánku. Tento muž nás pozval do svého velmi skromného stanu, který je hned vedle úlů. A zdá se, že nám asi přináší plody. Tak asi zřejmě ochutnáme s největší pravděpodobností. To je med jako u nás. A teď prosím sledujte detaily. Velmi skromný stán u cesty. Venku je teď asi 14 stupňů Celsia. Ale to vybavení. Baterie, solární panel pro dobíjení a také plynová bomba. A ta jedna jediná postel, která je zásadní dominantou tohoto stanu. I takhle se dá žít a prodávat, podnikat a pracovat. Myslím si, že jeho podnikání docela funguje, protože testovací lžičky jsou tady všude kolem. A není jich málo.